si možná budete věnovat, teď vám řekne k tomu, co mám tady to. No, dobrý den, kdo mě nezná, jsem Petr Klečer, připravil jsem pro vás, jsme se domluvili s Martinem a připravil jsem pár obrázků z minulosti JZV. Připravil jsem pár zajímavostí, které ještě nikdo neviděl, nebo vidělo hodně málo lidí. Pár zajímavostí poštovních, které se týkají JZV. Potom něco tady o továrničce a ukážu vám pár zbořených domů, které se bořily po válce. Neskoušel nikdo neví, jak vypadaly. A nakonec bych vám ukázal rodokmen, který jsem dělal tady pro jednu jezveckou rodinu, kterou teď byli Kráťany. Ukázal bych vám, jak se takový rodokmen dělá. Pan Martin do pozvánky původně napsal, že bych vám udělal rodokmen, ale to je práce na 2 roky, to bychom tady asi nestihli. Takže vám ukážu, jak postupovat a potom, když budete mít někdo nějaký dotazy, nebo i během promítání, tak to klidně zastavte, dejte se, když budu vědět, tak vám to povím. Tak začneme asi tím nejzajímavějším, co tady vězí máte. Je to kostel. Jsem získal několik docela unikátních fotek z opravy věže z roku 1937, možná můžete některý viděli. Takhle se v roce 1937 opravovala věž kostela. Jedna fotka je pravděpodobně tady od krámu paní Křemenový focená. Druhá je podle mě, ta vpravo je podle mě od hotelu Vinc. Myslím, že to jsou moc pěkné fotky, no. Škoda, že nejsou jakoby veřejný, no, ale asi je zveřejním a bude to. Tak já si myslím, že lidi mají nárok vidět, že jo? Jezvecký mlýn, tam je právě vidět ta pamětní deska, kterou odhalili v roce 1899. Skládal se na ní vlastně celá obec, největším sponzorem byl Franz Welle, majitel továrny textilní, který na ní dal 100 zlat. Na desce je napsáno arciděkanovi policii Wenzel Hokemu, zvanému Hoke Wanzel. Narodil se v Neuštadtu dne 8. ledna 1732, zemřel v policii dne 1. března 1808. Věnuje obec Neuštadtu a Nordbohemische Explosion Club a další obdivovatele 1899. Si myslím, že na tom mléně by ta deska už zase dneska klidně mohla být, že by to nebylo vůbec nic proti ničemu, protože Hoke Wanzel je tak významná osobnost, že si píšu s jednou paní, která pochází tady z JZV, dneska bydlí v Americe a o Hoke Wanzelovi toho ví víc než já. Masopust z roku 1934 a je tam napsáno, že je to spolek žen a že to jsou originální kroje, které se používaly tady v Polzentálu, jak oni říkali, tady tomu údolí Ploučnice Polzentálu. Ta fotka je taková nekvalitní, je to jenom kopie z novin, ale zase lepší mít nekvalitní fotku, než nemít žádnou. Tohle je ten rodokmen, který jsem zpracovával pro rodinu Mézer. Je to rodina, která bydlela v domu, jak byl pan Hančí. Oni sem přišli ze Žandova a takhle, jak teď vidíte ten rodokmen, tak ty údaje do něj v té době, kdy jsem ho dělal, tak stály asi 2 nebo 2,5 tisíce. Dneska už se to dá najít naštěstí všechno na internetu. Matriky jsou online, to znamená dostupné. Tenkrát se mi povedlo akorát udělat ty generace po meči a pak už jsme to zarazili, protože bývalo, kdybych to měl celý ten rodokmen naplnit, tak by to stálo asi 4 tisíce, protože ono, čím se dostáváte hloubš, tak to hledání je náročnější a oni v archivech si účtovali hrozný peníze za hodinu hledání prostě úřad. No, to je všechno a tady jsem vám napsal pár adres, kdyby někdo si chtěl obsat, jak se pustit do pátrání a ještě jsem chtěl říct, kdyby někdo chtěl s tím pomoct, takže já vám kdykoliv, když budu mít čas, pomůžu a není problém navedu vás, kde hledat, jak hledat a uvidíte, že když se do toho jednou pustíte, že je to hrozná droga, která vás nikak nepustí. Potřebujete k tomu opravdu jenom počítač a internet. A trošku času, no, tak trošku víc teda. Tak to je všechno, já vám děkuji za pozornost, kdybyste někdo něco měl.